rok se stále nemění, je furt stejnej. Aha, a jaký témata nás dneska čekají? Zajímavá témata. A to je pravda. Rakovina plic u žen přibývá, u mužů klesá. Příčina? To si povíme. Taky si povíme, že závislost si můžeme vypěstovat i na e-cigaretě. Nebezpečné jsou i ty bez nikotinu, varuje lékařka. 5.55 na twitch.tv, kanál Dáno zprávy.